Things just got bad. Real bad. Rescue two hostages from an underwater oil field. Agent Sherry Birkin and Jake Mueller. It's Albert Wesker's son. Wesker? Chris, he's got antibodies for the C virus. I got it. On my way. Good, thanks. Leon, wait. There's something I need to tell you. Ada Wong is dead. Sherry and Jake need you. Don't let them down. Are you okay? Let's just find the survivors and get the hell out of here. I go to HQ. Can you read me? HQ to Echo. Report. Hey! What the hell are you guys doing over there? We need to evacuate. Come on! We detected traces of the C-virus in the gas. Looks like the same gas that hit Tall Oaks. Zrovna si přišel na konec cutscény. Jo. A přišel se o dvě obrovský story revelations. Cool. Co se stalo? Jake, jedna z těch hratelných postav je... Kurva, oni nepřestanu kecat. Je ve Skrův syn a... Jo, to jsem, tu část jsem věděl, o tom jsem někde už čet. A Ada je prý mrtvá. To jsem nevěděl. Search for surviving evacuees. Wait. We want to help. Myslíš, že budeme mít kamaráda? All right. Come on. This way. Don't go near the gas. Aha. Ty jsi šel near the gas. Protože ve chvíli, kdy to řekl, tak už jsem... Ale to o tom Veskovi jsem slyšel, on prej má nějaký superpowers nebo něco takový, něco jako on prej. Cool. Co jsem slyšel, někdo to právě pojmenoval humorně Veskrfu, no. Proto si to právě pamatuju, že mají něco, že měl něco společného. To mě zajímá, jestli to pak nějak bude v tom jeho gameplay. Hmm. Don't go near the gas. Nechoď near the gas, jo? Už nebudu sem tuká. Čím jsem měnil zbraně, jo, Ečkem? Už asi nepamatuju, jak se nic dělalo. Jo, a... Jo, odemknul jsem si už všechny mise v tom Warframeu, takže pak někdy můžeme ty prostě jenom ty bosse, protože ono jde zvát. Zvát lidi do misí, co nemají ještě odemknutý. Hele, nevím, no, jestli to budeme hrát jenom se Strikem, protože jestli Wolf se k tomu někdy dokopá, tak to bude taky takový menší vánoční zázrak. Jo, aha, my musíme utíkat, protože ono se to, ta sračka modrá šíří. Jo, běžím, a kurva. Už se dusím. Umřeš, umřel jsi. Jsem umřel. Tak to musíme asi nějak prorašovat. Kdyby to byly ty bossové samotný, tak to by ti možná i stálo za to nahrávat to. Si myslím. Však a mám ještě tu první session někde, jenom jsem to neuploadoval. Protože pak tam ty další jako jsou zajímavý, protože tam mají prostě různý zaprvé zbraně a tak, co používají a... Kurva. Ty jsi zase šel near the gas. Jo, já jsem zůstal tam dole. Já tam podzbíral věci. Ty tak jsi mrtvý, ale máš věci. Prdele, teď jsem se mal mlhnul. Dobrý. Jdeme. Yep. Ale jsou to hrozný bullet sponges potom. Hm. Pozdějc.
Tak to většinou se nějak přetožil. Něco jako Borderlands, no právě no, jsem se na to vzpomněl, že Borderlands je prý ta dvojka nejlepší hrát prostě ve dvou lidech, jinak taky Ultimate Bullet Sponge. Však já mám rozehrátej ten novej, jak navýšil ten level cap, tak přidali, že jo, i ten ultra hard mod a to je šílený. To hodinu střílíš do jednoho skaga. Kdo z nás to rozkopal, kdo z nás já nevím. Kurva. Já ho tě tam žerou. Nás se žere ta modrá sračka, ale zase ne. Já nevím kam. Tady vejtah. Aha. Jak ho otevřu? Musíme tam být zase oba. Musíš asi na druhou stranu. Ty jsou skákavci. Já teď zase nemám ten skurvený prompt. Jo, dobrý. Teď to nějak celý zmodralo. Chlapek umře asi. Chlapek umřel. Teďka hrajeme Battlefield mod. No, ona ta kampaň těch dvou Chrise a toho novýho prej tak vypadá, takže... Ale má i hezký zelený had. Já můžu otáčet kamerou. A jo. A tohle je vzhledem k tomu, že jsme v Číně, tak je to očividně spojený s nima, no, tak... Teď tam se začátku byli, jestli se dobře pamatuju. No, byli v cutscéně. Ta textura toho rádia vepředu. Dokoli jsme se teďka pojeli 10 metrů. 5? Nejde teda moc rychle na to, že to je nalíhavá situace. To je ta kurevská akční scéna. Kdyby jsme tam běželi, tak jsme tam rychlejc. Přesně. Jo, ale on je všude okolo ta modrá stračka, jsme tady nemohli pobíhat. Proto musíme být v tom autě asi. Ten chlapek zmáčnul teďka něco nahoře, jakoby čudlík, ale on tam žádný čudlík není. Možná proto jede pomalu, nechce, aby mu vyrazili v okno, aby jsme se pak udusili. Zadržíme dech. Ale hejbou se mu ručičky na tachometru, tak na to asi ještě měli v Capcomu rozpočet. To je Citadel z Half-Life. Čiže nejsou tady někde věci? Ne, jenom se sem byl Heisenberg, no. Jsou tady modrý věci. A tady v tom se nejde ani zabít. Jsi to zkoušel jít? Já jsem to zkoušel, tam je neviditelná stěna. Protože jsem doufal, že když tak by byl checkpoint po tom, co tady jsme vylezli z toho auta, no. By to bylo něco jako na tom vlaku, kde nás to nutilo dělat všechno znova. To bylo taky úžasný. Doufám, že ještě v té hře uvidíme znova vysavače. Ty byly nejlepší. Zase někdo umí řídit? Bum. Ale sledujte, to bude začátek prologu. Nebo tak něco. Vypadá to. To byla jejich omluva za tu předchozí jízdu. Jo, tohle myslím ono. To mě zajímá, jestli nás to nechají celý odehrát zase znova. Come on. I got you.
Je to už ono, ale že jo? Vypadá to hodně jako ono. Jo, je to ono, protože taky tady je ta helikoptéra. Jo. Tak možná mrtvá není, no. Ale je to jiný. Je to ta stejná scéna, jenom je prostě trošku jiná, no. Zajímavý. Tady je nějaký divný prompt. Aha. Jenom bedna? Nebo jenom omo, no. A mě už se tam nepustí, mě už se tam nepustí. Nic na sebrání? Nevidím nic moc. Plazili se předtím nějaký zombardi? Protože tenhle se teďka plazil. Nemám ponětí, sorry. Moc velký detail, jo? Hele, emblem. A já myslím, že tohle je opravdu to místo, kde jsi musel hledat tu kytku. Je to ono. Hele, emblem vevnitř, za tebou. Já ho vidím, já jsem se ho snažil vzít nožem. Však ta kytka tady je. Jo, dokonce. Ale já nemám blbý místo. Já taky ne, kruci no. Už mám místo. Já ani nemám žádný granát, abych mohl nějaký zahodit. Mám prostě jenom takovýho zasranýho AMA. Já ani ne, ale mám to v 50 krabičkách, že jo, protože to je všechno do jiných zbraní. No jasně. To taky. A furt žádný zasraný ammo do Magnumu. Toho mám kolik? Toho mám... Ne, já jsem ho použil předtím na bossa. Jo, toho mám 15 u sebe a... Ne, kolik to je? 12 na... Ne, 7 nabito. Ale jo, no, toho byla jenom jedna někde krabička, nebo jsme strašně málo, no. A to i v 5 se bylo ammo do Magnumu strašně vzácný potom. No, wow, wow, wow! Dobrý, no. Final bossy to budou ty, co chcípnou na jednu ráno. To je nejlepší, no, když si toho ammo šetříš a pak ho nevyužiješ. Jo no, když jich dali takhle hodně, tak se to asi dá čekat. Měli dát takhle tolik bossu. Fuck. Boom. Ne, nah, kurva, to jsem nechtěl. To se ti povedlo. Sebral jsem granát. Už jsem ho použil. Sebral. Další do prdele. Dobře využitý. Na dveřích je napsáno nudle. Hezký nudle. A je dobrý, že když už tě to nechají hrát znovu, že to aspoň trošku změnili teda. Někdo ti dal nudle, jo? Tam bylo ammo, já jsem ho chtěl sebrat. Jo, ono mě to ještě nechal. No, to tě ještě nechal. Au. Sorry. No, kurva, já už nemám stamina. Teamwork. Au. A máš staminu v tvým noži. Za tebou je zombie. Jsem čekal rychlý moment.
on bude jo, teďka. Tady je to kretenský utíkání proti kameře. Yep. To bylo neuvěřitelné, jak to asi třikrát změnil pohled a nemám slov. Ale vy do hrybárny. Jo, ty máš běhat. Třeba jsme to i nepokurvili. No, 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 přesně, a teďka to změní. A já si pamatuju, že jsem držel furt stejný. To nemohli prostě udělat, že ti to ještě chvilku nechali běžet ze předu a pomalu no. By se ta kamera otáčela, nebo tak něco. Já se nechci, ne, dobrý. Máš na sobě ale zombie. Dobrý, máš quick time? Quick time, eventnul se můj. A teď nejspíš ty, až mě budeš tahat, ne. Ne, já na to asi nejsem do school. Tak jsme letěli dlouho, no. Máš event, nebo to je jenom cutscene? Zatím ne, tohle jsou ty renderovaný, nebo víš co, bylo trošku jiný, takže... Ty trošku... Teď budeš mít cutscene, ne? Nebo quick time? Jo, teďka přesně. Jo, už mám event. Dobrý. Pilot je jo, zombie. Za náma, no. Teď já budu mít event, ne? Jak ho mám držet? Aha, teď mám já ho musím střelit. Já mám AD. Dobrý, got it. Ty jsi ho střelil, ale stejně mě to potom ještě nechalo dodělat ten event. Jo, dobrý. To nevypadalo jako, že jsem udělal správně, ale já jsem ho fakt udělal. Wow! Bullet time, kde není potřeba. Tak se parkuje. A particle efekty, co vypadá jako z roku 2005. Budeme teďka quick time vylizat, ne? Doufám, že ne. Posledně to stalo za hovno. A to je imerziv. Jo, a teď končil ten prolog. No, to si taky pamatuju. Nehejbej se, Barney. Jo. Wow. To jsou já jsem to čekal. Snakes jsou nejhorší, protože ty prostě nikdy nečekáš. Já jsem ho čekal. Já si to nepamatuju tak dobře. Já taky ne, ale vypadalo to na event a předpokládal jsem Spacer, protože ty jsou vždycky na takových místech, kde by byly nečekaný. Vidíš ho taky, nebo? No. Jo. Se nám to dal zase nějaký horse shit, který nikdy nevyužijeme. Hey. Já bych si sem došel pro to mamo. Myslíš, že můžeme skočit dolů? Bylo by to cool. Víš, jak se dělal ten skok a kop? Čím to děláš? Běžíš a pravý tlačítko. Ne, to je to smeknutí se. Já jsem ještě mohl nějaký kopat. Jo, když běžím, držím kontrol a left kliknu. Wow, to jsem ani nikdy nedělal tohle. Běžíš, left... Jak? Ještě ty, jedno. Ty jsi to myslím neměl. Já myslím, že to měl jenom Haley, no. Aha, běží, běžíš, držíš kontrol a left click. Jo. Jo, no, ty jsi měl tohle totiž. Hmm. Jo, tak to je potom. Takhle se otvírají krabice. Ty jsou taky napsaný nudle. Jo, oni tam jsou další. A kde mám do prdele brát místo na ty zasraný byliny? Jo, a taky si můžeš jenom prostě lehnout. Drž pravý tlačítko. Běž jakoby dozadu. Esken. A mezerník. Tě jenom tak zalehneš. To je idiotský. Čivin.
Víš, jsem vždy připraven, mám v ruce pistoli, co není nabitá. Nepojdej. Já jsem něco aktivoval. Já jsem skočil přes to, takže to jsem možná byl já. Tam je Yeti. Back for more. Skoro jsem se trefil. I know what you did. Data! You disobeyed me. You took Wesker's son away! Use that bastard's blood. Kdyby ho třeba teďka začali střílet, když to nečeká. Hope you got friends on the other side. No one's gonna miss you here. Ne, proč střílet?